Tedy, a teď písemný test. Každý z vás si sedne do jedné izolované místnosti a napíšete odpovědi na otázky týkající se vašeho vztahu. Potom porovnáním odpovědí test vyhodnotíme. To je jak v televizi. Prosím, pane Sinclaire, tohle je vládní úřad. Tady nesoutěžíme, víte? Tak, Erle, první z vašich 10bodových otázek. Den svatby měla na sobě Fran něco, co pro ní mělo zcela zásadní význam. Co to bylo? Deodorant. Je mi líto, Fran napsala... Svatební šaty mé maminky. Ale byl jsem blízko. Dobrá, další otázka, Erle. Erle, co jste svoji? Fran chtěla, aby si zpamatoval jedinou věc romantické povahy. Co je to? Pokládej záchodový prkínko. Blízko. Ale Fran chtěla, aby si zpamatoval... Naše výročí. Erle, napsal si pudinkové zákusky a tvoje žena napsala narození našeho prvního dítěte.